Tak čau, tady je tady Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u dalšího dílu tady z naší Let's série. Tady to je, pokud se nepletu, třetí část, kdy stavíme tady vesnici pod hradem, ne? Ano, je to třetí část. Tak jo, no, čili vidíte, jsem tady já, malinko hrát za kamerou, Dominik už to viděl, tomu jsem ten den posílal screenshoty, malinko si to půjdeme ukázat ještě my, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme. Dneska je... Čtvrtý. Úterý je 5. 5. února, půl čtvrtý odpoledne, tak jo, čili stopky běží a no, tady jsem ta postavil kompletně u Rio chatu, že tady můžeme ukázat co ruky, takže vidíte, 13. ledna byla dostavěna, jo, osvětlení cesty plus odzdobený stromy, čili kolik, že máme ty stromy odzdobený, tu vánoční výzdobu. Jo, to je super. Tak jo, to je vidět i z dálky, takže. Jo, je tam krásně vidět, tak jo, tady vidíme, no. Klasická cedule, ale jsem si trošku pohrál. Kámo, neumí si představit, jaká byla, to bylo těžké dostat do té lodičky. No ale je to pěkná památka na ní. No, a takhle teda vypadá ta chata. A je nějaký stromy. No, vevnitř, já to ukážu i u sebe, vevnitř to vypadá takhle. Jo. Jak tak nevím, poprvý. Jak se dostat do toho dalšího patra. Ale to ještě udělám, já udělám potom interiér. Jo. No já taky nemám ještě interiér, že jo, takže... Co bude dělat asi až nakonec, ne interiér? No určitě, protože to je taková nejtriviálnější věc. Tak jo, no, čili... No, co jsem to chtěl říct, už o nevím. No, taky ne. No, a jinak teda ten interiér, tak ten vím přesně, jak budu dělat. Mám totiž na to takový návod. Já jsem si pořídil, minulý týden mě přišla tady ta knížka, můžu doporučit, sice je to psaný v angličtině, ale můžu ji doporučit. Tak záleží, jaká je obtížnost té angličtiny. No prostě klasická angličtina. No to. Tak jo, to vždycky tam ta webkamera měla být zachycená snad, jo. A to jenom otestuje, jestli ta klávesová zkratka funguje. Jo, měla by to být. Ty máš i webku už v těch videí? Ne, ale už jsem teďka to, abych ukázal tu knížku. Tak to byla teďka taková chvilka. A byl jsem si jistý. Tak jo, no a co tam máme dneska v plánu, tak... Každý z nás si postaví další baráček. No, já... Já zkusím moderní, takový menší. On ten moderní dům bude hodně malej, tak nevím, kde by ho mohl postavit. Asi za tutím. Ježišmar. Za čím? Za tím tvým... Za to tvojí chalupou velkou. Jo. OK, já tady jenom ještě takhle udělám schodiště vevnitř. Před ty dveře a... vrhnu se na tu svoji stavbu. Nebudu tady kosit to okolí, prostě to udělám tady někde v těch... na kopečku, takhle. Jo, a můžeš to ještě tak prostě nějak vytyčit, jak to budeš mít velký? Jo, jenom tady tu trávu to. Ach. Borně. Takže nějak prostě třeba jenom hlínou zatím, jak to bude štít mít velký. Ale já dělám, protože já chci taky totiž někde tady stavět, tak chci vidět, jak mám zhruba velikostně. No tak... Stačíš mi totiž nějaký rohy. No, lepší blok. Třeba kámen. Třeba dřevo nebo kámen, no. Tak tady. OK. Až sem. Dobře. Ono to bude do alka, jo, takže. Jo. Tak. A tady. Tady. Je to fakt malý, ale dám si s tím práci. Dobře, tak jo. Já neříkám, že to musí něco ohromného. Akorát tady některý strom, tu tam půjde dolů. Tak. A co máš v plánu ty? Já mám v plánu takovou. Nevím, jak to nazval, spíš takový, bych to nazval takový novověkou stavbou. Mhm. A hned si to ukážu. Jako z novověku. No prostě jako, no by si říct takovou, no, věřte když přímo vilu, protože má to nebe vila. Já se tady teďka jsem si na telefonu ještě hledal screenshot, který mám uložený. OK. Možná opravdu do videa, uvidím. Skválně, kdy jsem si to uložil, tady to chci totiž postavit, už si obořecky jsem na to zapomněl. Skválně, kdy jsem si ten screenshot uložil. O, oh, 4. srpna 2016, no. To už nějaká chvíle je. No to teda.
Tak jo, no a kde to postavíme? Abych to možná postavil, že jsem se skopl tady na tom pahorku. Jak bude to stavba lidi asi tak na, nevím. Možná to tady v tom díle ještě nestihnu, protože teďka jsme tady hodně kecali. Já Na asi jo. začátku. Takže já to pravděpodobně nestihnu, či ještě budu dělat v příštím díle. A když tak udělám další nějakou budu. A pak budu chtít postavit ještě jeden paráček a to bude vložit moderní vila. To Já už už mám se taky těším, až návrh. začneme dělat takový to město, kde bude kino a tak dále. Jo, to je docela zajímavý. No však postavíme A tady už... mlejn a můžeme se na to vrhnout. No, už nejsme od toho daleko. Ten mlejn to bude projekt tak na max podle mě Tři 4 dny. díly. Tři No. bych... No i počkat, ten ještě ukázka, tak čtyři, no. To nebude nic velkého, to prostě bude baráček s mlejnem. K tomu já si udělám nějaký náhod, na to už mám taky plán. No, a mi když to potom pošli, jestli máš k tomu nějaký skrý. Já to mám v hlavě. Aha, A no můžu tak to třeba mě... zkusit postavit v kreativu nějak. Jo. Jednoduše. Ale to Tak to prostě mi nebude asi nic z hlavy složitýho. nepošleš. Ale to prostě bude asi něco jednoduchého, prostě nějaký baráček. Tomu lane. No, tak bílý, to jo, jak se to píše. Čo, já se tady zbavím ještě ty trávy a konečně bych mohl začít stavět. Tak, super. Akorát jedna věc, co mě na tom OBSku trošku vadí, je, že u Pendikem jsem ho tady měl vždycky v rohu videa, mohl jsem sledovat, jak je to video dlouhý. Jo, to já mám taky, já musím prostě z toho vyjet a podívat se, jak dlouho natáčíme. Já to dělám třeba každých, já nevím, 6 minut. Ale fanouškům to u mě nevadí, zatím si na to nestěžovali, takže. Jo, tak ono, teď to je nějaká chvilka, tak. Takže pozbíráme ty semínka, co máme lagové svět kvůli tomu, že by to tady otravovalo. Tak tady bude vchod do toho. OK, a já dostavím, či co budu potřebovat? Budu potřebovat sandstone. Nevadí, když tady udělám nějaký schody, malý. Ježiš, oni to se přejmenovali ten sandstone. Ne, nevadí. Ale dělej si to, je to tvůj projekt, dělej si to, jak chceš. Je to úplně jedno. Sandstone a břízový dřevo. Pedrová kombinace, ale to je mi úplně jedno. A kde bude vchod? Vchod bych asi udělal takhle nějak stejný strany, takže to bylo asi nějak takhle. A já si taky plánuji, že ty baráky budeme propojovat všechny cestou nějakou, jo? Tak. Jo. A co tím počítáš, že tak, jo? Jo, to nejsou Ať ten extrémní vchod schody. nedáš hnedka Se před můžeš nějaký podívat, kopec. tak. Ať já to vidím. A co, ať to nedáš hnedka před nějaký kopec, ať nemusíme potom moc upravovat. Počkej, to je to Tak. nějaký hodně malý, ne? Ne. Já budu, to bude ještě mít druhý patro. Já tak, aha. Možná i třetí, to ještě musím promyslet. Čili tady byla jedna strana. Tady bude další roh. Tom, jak to tady bude? Tohle bude další roh a tady teďka bude taková ta věžička, která se vlastně stahuje takhle nějak. To je takhle, počkat, to jsou jenom tři bloky. Pak je to takhle. Čtyři, zase tři bloky. Pak je to takhle nějak, jo. Dobré, čili to bychom měli, pak. Se to vždycky dá říct, že to pokračuje nějak takhle sem dozadu. Ten baráček, protože já to mám krát zepřelo ten baráček, a teďka tady ty stěny musím odhadovat. Excel. Tady bychom teoreticky mohli lidi udělat nějaký zadní vchod, čili to je jaký blok, to je tenhle ten. Tady by takhle mohlo být teoreticky zadní vchod naproti tomu. Tak jo, mám takovýhle půdorys, no. Jsem zvědavý. Jo, počká, břízu už vlastně mám, čili tady bude takové, tohle bude tady. Tady to bude takhle.
Jo. Tady to je takhle. Teď to tady vyplníme, takže hop, hop. Hop. Hmm. Okay. Co? Co? Co jsi říkal? Ano, já to si říkám tady jenom pro sebe. Jo. A já potřebuji klasický sandstone. Tady. Říkám sandstone. Takhle dva. Dva, tady půl dveře a nahoru to je... Tak super, tohle by se měli. Nahoru to je celkem dost, jo. To je jak ta klaš. Hop, tady bude příza. Jo, se zvědavý, jestli se mi to povede. A tady ten padaček, co stavíš, tak to máš jak? To máš někde na IT, nebo? Ne, to mám z hlavy. Jo. Když je to míchanice několika způsobů, no. Tak. Vidí interiér, bych asi dělal někdy za kamerou. Já si to ty svý chaty určitě udělám za kamerou. Dominik, nevím, jestli bude dneska dělat interiér. Ne, já to plánuji až úplně nakonec u všech budov, který postavím. OK, tak já to asi udělám taky tak. Pro mě je teď prioritní prostě postavit ty budovy. Jo. Takhle, pak to bude nějak tak. Tak. Počkej, jak by se tady dalo dělat? Ještě si to neuděláme možná takhle, si tady to jedinou vyměníme takhle za dřevo, to možná bude vypadat líp. Takhle, no. Já bych jasný, že tady za tu stavu mě zakrý odsoudí, protože tady použiju bloky, skla místo klasického tenkýho. A hol, bohužel, když to chcete udělat všechny stěny, tak to musíte být, tak to musíte. No to je pravda, no. Takhle nějak, pak tady má, tady je takhle celá bříza. Až sem dozadu. Tak tady je další sandstone. Tady je taky bříza. Počkat, tady to vlastně takhle nebude, tady to bude tak, tak. No, nějak pojde. No. Jak se užíváš? Zimu, tak jsem koukal, že vám tady kák napad trošku sníh, co? No, v Plzni trošku sníh. Jako musím říct, že tady bylo i 20 cm, jo, před dvěma dněma, takže... Jo? Docela sranda. No, takže zima, jako docela si užívám, jo, já to nějak neřeším, já se těším prostě na léto. Takže máš radši léto než zimu? Jo. A ne kvůli té zimě prostě, já mám radši to období léta, sice se potím jak kráva s prominutím, ale... Prostě mám léto radši. To jo. Tak. A já tady no a rozhodl jsem se, možná si viděl nějaký příspěvek, že začnu dělat recenze na různý hry, který si zahraju. Já jsem četl. Aby lidi věděli třeba, jestli mě se ta hra líbí nebo nelíbí. A jo. To neznamená, že budu na ty hry zpřísnej, jo lidi, ne, že budu jako řeknu, tak tohle je dobrá hra, tak já řeknu, že je špatná, budu mít sledovanost, to ne. Takový přeživovatel nejsem zase. Dobře, já znám třeba recenzenty her. Normálně u jiných normálních recenzentů a hráčů je to prostě dobrá hra a oni ji úplně odsouví. A proč? Většinou jsou to důvody bugy a chyby. V jaký hře není nějaký malej bug. Jako jde udělat hra bez bugu, ale nějaký malej bug nebo glitch se prostě objeví v každý hře. Tak jasně, no. A oni to třeba odsoudí a dají tomu, já nevím, 7 z 10, jo. A to ještě dobrý hodnocení. No ale potom jsou extrém, třeba 3 z 10, to už je jako celá přes čáru. To už jo, no. Počka, tady možná bude klasický sandstone, takhle. Ne.
No a tady se potom bude lidi vyjíždět minecartem, protože tady takhle buklí ten strom, nechápu. Asi Robrine. A tady byl strom, který mu chyběla půlka koruny, prostě tam byl rozgrifovaný. Tak teď se na mě bude taky Zekir zlobit, protože jsem taky teď musel použít okna. Jako úplný. A on to přežije. No. A on mi nadá tobě, ne mě. A ty jsi tady nebyl. No hele, ale může mi napsat na Facebook, fuj, proč si použije ty okna. Já mám přáteli. Já vím. Tak. A můžu se odvolávat na to, na tom screenu, který tady máme, je taky to sklo. Tady ty bloky, takže shut up. No, výborně. No, pěkný, líbí se mi ten obrys. A? To je dobře. Ah. A jestli trošku budu muset rozšířit, koukám terén, takže tady trošku rozšíříme kopec. A tak nedělat, že už to takhle bylo. Ne, potřebuji nějak trošku prostor na podstavě k balkónu, že jo? No. Takže. Tak co to je taková komplexní stavba? Co říkáš? Víte, co to je taková komplexní stavba? Aha. A tady vlastně budou slaby. Mám to někde slaby? Nevím. No určitě tu budou někde. Jo, tady. Ale co je široký ten sandstone, tak takhle budou lidi slaby. No. Kávo, tady teď povede potom to ty koleje k budoucímu nádraží, který je myslím někde tamhle vzadu. Okay. No, taky flanu dělat metro. No, to není špatný. No. Tady odsaď... To nádraží, ale uděláme velký, že jo. No to je jakoby metro braný, takže to bude jakoby podzemní, já jsem to řekl blbě. Jo, takže to bude podzemí. Jo. Jako to může je... to být i nad zemí, protože v Praze je to i nad zemí, ale... No tak v Praze. No. A metro je převážně pod zemí. Tak. A musel jsem tady zakopat jedno jezírko, protože překáželo. No. Jo, tak víš, to se nedávno stalo jednomu týpku, když jsem četl jeden článek. Že týpek prostě... zpíval nějakou písničku, on za to dostal clickbait. Prostě on vlogoval, zaspíval si něco a dostal za to clickbait. A víš, co je clickbait? A teda clickbait. Já si říkám. Strike. A teď si taky pletu pojmy. No jako se to naparodoval tak dobře, že to ten YouTube bot prostě poznal. No. Ale byl jaký český? Ne, to byl nějaký zahraniční. Jo. Špatně, tady bylo ještě takhle to lidi oblok zvýšíme. Prostě si omylem nebo ne omylem, on to asi plánoval, ale prostě si zaspíváš oblíbenou písničku. Asi kousek z ní a dají ti strike, to fakt nechceš. No. A sere. Tak, jestli to byl zatím jeden, tak to má ještě dobrý. No, kolik je ten limit? Myslím 3? Jo, po 3 ti zruší všechno. A. A už v životě si nemůžeš pořídit YouTube kanál. No, můžeš, ale nemůžeš na tu adresu e-mailovou. No, nebo respektive to. No to mě by to mega naštvalo teda. Tak jako samozřejmě, jako koho by to nenaštvalo. Jsem dát spady. Třeba si představ, že by prostě PewDiePieovi
prostě zrušili kanál, to by byl hrozně asi nasranej za to, kolik má těch odběrů, že jo? Já ani nevím, jak se PewDiePie stal takhle populární, já jako vím, že natáčí celkem dobrý videa, ale... Tak natáčí už tak nějakou chvíli. No to jo, ale to můžem říct si třeba, já nevím, o Pedrovi a má 700 tisíc, jo. Nebo 800 tak, teďka už. Tak jako to jsem, až tak to je 3 čtvrtě milionu, kámo. Taky nic jsem naválo. No to ne, co jako. Je jeden z nejsledovanějších českých youtuberů, no, ale... Víš co, v zahraničí jedou jiný bomby. A každý, no, tak taky tam je ten YouTube populárnější, že jo? No tady byl největší boom v roce 2011 a 12. No. Myslím YouTube. O Minecraftu celkově. Si pamatuju akce jako je CraftCon, turné LP, kterého jsem se i v roce 2015 zúčastnil a tak dále. No, no, tak jako... Čekat, ne, takhle, a tady jsou vlastně ty schody směrem dolů. Takhle, dobré. A ještě potřebuji si zvětšit terén. Takhle. No, schody máme. Ten ještě jako nastrkáme zábradlí. Co? Chtěl jsem dát schody, ale to mi nevyšlo. Tak to trošku posuň, ne? No jako, ale to bych musel zvětšovat ještě, a to já nechci. Teda, počkat, to je takhle. Čili tohle tu nebude, a tohle bude takhle. Tak. No. Jo, tohle byla docela zajímavá stavba. No. Tím se mi ale líbí. A tak to je dobře, teďka potřebuju ten kisko. Tyjo, teďka jsem si úplně představil mím. Co? Znáš toho typa, který dělá jako s tou rukou, že se mu to nelíbí a potom s tou rukou, že se mu to líbí. Ne. No to je takový mím a prostě kdy jsi si jenom představil Zekira prostě tlustý, jako úplný sklo, jako ten blok, tak fuj a tenký sklo, to se mi líbí. Ježišmarja. Doufám, že mě za to Zekir neukamenuje za to. Ale proč? No, nevím. Ty bys taky furt jenom někoho kamenoval, ty jsme v islámu. Já bych nikoho nekamenoval. Tak furt, oh, to mě taky kamenuje, to mě tamhle tohle, tamhle to. No tak. Co, pozor si musíš dát. Ale do prči, z toho jsem nechtěl. Tady no, tu zůstane takhle. Tak, čili zábrady k balkonu mám. Ježiš, ty už to máš postavený, jo. Super. Co? Už to máš postavený, jo. No, téměř. No, teď už jo. Ach jo. No. Ano. Já ještě mám ani první patro hotový. No. Jako jo, mám to nadestavěný, to první patro, ale... Tak. No tohle zatím finální podoba. Kolik máme točí na... 24 20. minut. Ale tak ty už to teda máš? Mám. Tak prosím tě, pomůžeš mě trošku, že jsi třeba udělal podlahu. A uděláš ji, počkej.
Uděláš ji, teďka ti to hodím, no, co jsem to chtěl. A jo, z tohohle dřeva. Celou. Jo, celou. Ok. Díky. Má za co. Tak uděláme podlahu. Jo, teď už se tady dá chodit, dobré. A potřebuji bloky. A mi to jako vysoký, 1, 2, 3, 4, 5, jo. Ok. Máme 2, 4, 5, až takhle to bude vysoký, jo. Tak parána. Máš? Jo. 3, 2, sakra to nevíde. To uděláme jednoduššího, to tady nebude v prostředku ty dveře, ale co? A využijeme teďka 1.11, nebo v jakým updateu to předali a dáme tlačítko na zem. No to teď nevím. Ale bylo dobrý, že tady to přidali. Jo, tady takhle bude. Tam sklo. Tady rovnou naznačíme, hop. Špatný blok, tenhle jsem chci, a ten vždycky tady to můžeme udělat o jedno vyšší to okno, hop. Ukaž ten svůj baráček, no, to je kvarc, jo. Co říkáš? A koukám ten tvůj baráček, koukám, že to udělal celý z kvarcu, jo? No. Okej. Okay. Mhm, zajímavé to vypadá, to je pěkný. Děkuji. Líbové se ti. Akorát tady mám taky dřevo, jo? Těch dveří a vrátím je tam. Jo, vidíš, na to jsem zapomněl, no. Díky. Ani za co. A to bude mít 3-patrový tenhle ten baráček, ale pokud mi to zabere. Tady budou taky dveře? Ne, tam bude právě výjezd těch kolejí. Jo. Právě to tam mám naznačený těma stopama. OK, za mě máš hotovo, nebo podlahu respektive. Počkej, neuděláme to takhle celý, ať je to stejný, já díky. Hop, takhle, dobře. No. To vždycky to bude vlastně i takhle celý. No, máme skoro 30 minut. Počkej, ne, tady potřebuju skory, už. No už. Asi to teď ukončíme a uděláme hned druhý díl. Dobře, tak vydrž, já tady ještě dodělám to sklo, jo. OK. Takhle. V podstatě to slouží jako zábradlí to sklo. Takhle a pak tady máme naznačenou ještě. A proč ty skáčeš, tak tady ten jeden strom, co tady je od toho, tenhle ten? Jo. Ok, já jsem říkal třeba mrknout, no, tady to sedí, tady to taky sedí. Uděláme takhle. Jsou nějaký dveře. Jo, tady.
To pak. Co pak se děje? Co? Co se děje? Nic se neděje. No je tam tak zdycháš. Já to jsem si zívnu. Jo. Ukončíme to tady před tím barákem nebo kde? Počkej, ještě jenom tady dodělám takhle nad těma dveřma hnedka. Okay. Šup, tak další přístup, tak no, takhle nějak by lidi to byly stavby. Co tady? Okay. Tak, fotím. Vlastně nemám nic na F2 nastavenýho. Ale měl bych. Tak jo, můžeme to ukončit? Jo. Tak jo, děkuji to teda proječek ukončíme. Děkujeme za skvěnití, ufajme se vám video líbo. Pokud tam zapněte ohodnotit, právě si vaše hodnocení přečteme, no. Po mých dnešní stavbu stihl. Je, já ji stihnu pravděpodobně příští díle, protože ještě nezbývá krát dostane tohleto patro a pak ještě jedno, který bude vlastně úplně stejný. Takže už to bude jednodušší. Tak jo, no a zase to někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Ciao, ciao.